Oh? Hallo Bubble! Was war hier? Die war schon, die muss ja schon wieder... Fuck! Musel jsem si dát pauzu tady od toho pekla. Na co se omlouvám, ale ty vole. Dohrál jsem Black Mesa. Vlastně najednou. Jakože ne na jeden zátah, ale nehrál jsem nic mezi tím, protože jsem každý den k tomu zasek. Odprasil toho kus, dokud jsem to nedohrál. No, Half-Life 2 probíhá podobným způsobem, že jo, takže to dokáže být dost frustrující. Už jenom jako při snaze zjistit, co dál. Takže si potřeba trošku oddáchnout, tak jsem si chtěl zahrát něco klidnějšího. No, jak jsem se uklidnil, vole, tak se můžeme vrátit k Half-Life. Držte tam hubu, vy teploušci, poslouchám písničku. Ej, brča, hoří, můžu začít. Jsem do tím přišel na to, co tady má udělat. Jak jednoduché, že? Ty králo. Zjištěný neurotoxidy a flikejšo oproti jedejšo. Výborně. Máš to, Bobe? Ono to prostě zahodilo. Já mám takový pocit, že sem ani chodit nemusím. Že mám jít prostě do té díry tamhle dole. Svině. Vůbec na mě nekoukej, vole. Prdé jeden. Hej, zda jeden. What? Huh? Nevidím tě. Fejku.
fucking hell. Čemu je tady ta kravina vůbec? Fucking hell. Okay. Co to je těko? Protože... Jedem, vole! Já bych to mohl trošku zvýšit, jo? A malinko. You don't think twice. Proč se to hýbe? Jsme tady, ty vole, jsme tady platní. Zase. Fucking fuck. Aha. Tak přitáhli zpátky ty týpci. K čemu mi to kurva je? Já bych potřeboval si tamhle, řekl bych. Piči. Prostě neskočím, ty vole. Mě poser. A teď ještě tohle trochu. Tak bude jít tam a zpátky nebo... What the fucking fuck? Vystaš hlavu. Fucking... Umři! Jak odsuď, ty vole? O tom jsem přesně mluvil. Hraju to 10 minut a už mi to sere. Už je toho nějak asi moc, ty vole, na mě malinko. Nějak ztrácím nervíky. Co je? Jesus! Fucking! Ale to... God damn it! To je podlezu, že jo? Jasně. Umři. Hromado hoven. To je v prdeli, ty vole. Skutečně netuším. Co teď jako? Oh.
Zdávím. Já bych pak měl vylít stejně na to žlutý, asi. Nějak. Jo. Lezu tam po žebříku, přelezu tady a skočím na to žlutý. A až to pojede zpátky, tak z toho žlutýho skočím tamhle. Uoh, to jsem samozřejmě vy. No uvidíme. Teď to skoro vypadá, že se dá kouřit. Jeď, vole. Tak. Hla. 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 Ano, tak. Dí. Bejku. Ne, počkej, tam, to už jsem přece zkoušel, to nevyšlo. Ty vole. Popřemýšlíme. Nic mě nenapadá. A hlavně už se tomu nechce ani jet zpátky, takže... To taky super. Kurva, to je voprc. Počkej, co tady? Tam bych to taky nepředžám. Jo, aha. Jo, počkej, takhle vlastně. A teď, tady už jsme byli. Fucky ty fuck. No. Uoh. Co tam je ta věc? Nic. Damn it! To nemůžu přeskočit, ne, chybo. Skutku. Už to mám. Jsem idiot. Tady je žebříňal. Ty hajzle. Hovno mám, vole. Co to je, vole? Jo, aha. Jasně. Ha! Hej. Hoda. Pohoda lahoda. Pohoda lábuš, vole. Přeji vínek. Hodá na ně. Co to kurva? What the fuck? Ale whatever. Oh. Right. Následujte Freemana! Asi tak. Počkejte, já zahodím tohle reči. Rozdělili nás odstřelovači a on je uvězněn v nedalekém skladu. Běžte, spoléhá na vás. Odstřelovači! Vy první! Jo, vy první, jasně. Čo? Well, it's called for Freeman, isn't it? Ah! Nedělejte!
Nejste kreténi. Žvukličko, nemá šanci mě trefit. Au. Chutí? Až musí být všechno hádanka! Ale můžu použít jako štít? No, asi ne. Nechte mě aspoň chvilku bejt. Já vole, jsem tady. Já jsem tady. Co potřebuješ? Kámo. Čuju loser. Je tam nahoře někdo, ty vole. Well, whatever. Co? Kde jsi? Pomoc, pomozte mi! Mysleli jsme, že je to tady dole bezpečný. Nevěděli jsme, že je to tady zavořený. Já tě nevidím, kámo. Já tě vlastně nevidím, brášku. Zase jsou bezpečný. Jo, to jsi ty. Já myslím, že jsi mrtvej. O, už jsi mrtvej? Ještě ne. OK. Fuck. What? Co to bylo? No dobře, kámo, ale... Co byl váš plán tady? Jo, tamhle? Brokál. To chce brokál? Aha. Jesus. Ale to je ten sniper, už je pohoda. Nevšímej, tipku. Jsi chtěl taky granátek. Co to kurva? Jsi trošku do prdele nějaký mini, ty vole. Ty dál. Počkejte na mě. Opo. Není problém. Slowly to
Co jsi tam viděl? Já jsem nic neviděl. Jesus! Jdeme správně. Smoke. Cože? Jak to sakra myslíš, konečně jsme zase tady v té prdeli? Jak to? Jak to sakra myslíš, konečně? Jak to kurva myslíš, kámo? Já tady být nechci, proč jsme tady? Fuck! Fuck! No, se najdeme zpátky, ne? Kurva! To je v prdeli. Tak to je hodně v prdeli. Tak kudy, ty vole? Kudy? To byl dípka. Kudy, do dvéro. Najď. Kdy? Jo, tím prasopsem. Jasně. Tak. To byly jednoho debila. Na druhou stranu té barikády, to je přece kravina, ne? Tady tudy jsme šli podle mě totiž, to je přece jenom z druhé strany. Dejme tomu, že tudy je to správně. Ah, mina! Koko. Kýpku. O. Oh. Počkej. Tohle teda taky blbost, protože tudy se zase vracím, jak čůra. Jasně. Tak takhle ne, ty vole. Pál do piči. Tak pojď. Tak co tady ale, ty vole? Že to je prostě... To nečum, kámo, já taky nevím, pole. Fucking Christ. Nic? Nic. Tak jako jsem zmaten. Tak ještě jináč to zkusíme. Vlastně to jsou ty dveře, které jsem odebřel z druhé strany. Mik hobby. Dejme tomu trepu tudy, ale... Jinudy to nejde, vole. Já se nechci koukat do návodu, ty vole. Druhý dveře, jasně. Krásný. Tady teda jako co teď? Další blázen. Tady! Čau. Lorde, nemůžu se hnout, ty ostřelovače mě mají na mušce.
Gordne, hoď jim tam pár granátů, to na ně platí. Co to kurva kecáš, kámo, když už jsem je všechny vybombil. Nebo tam ještě jeden. Mně se nezdá. Mně to fakt jako nepřijde, kámo. Už jsem je vybombil, vole, co to šlo. Víš, už takový bombit nejde. Jako... Co víc tady zmůžu? Ohohohoho. Děláte si prdel, tady celou dobu schodiště. Fucking fuck. Oh my god. Co je tohle za bordel? Jesus! Jak to může být, když jsem to teď vybombil? Já vím, nahoře se mi tam granáty, kámo. Gordé, granáty! Gordé, granáty nemám. Musím dolů zase, jak čůra. Když jsem tam prostě naspavnovali znova ty zvrdi, já to nemůžu. Předtím tam nebyli, vole, jsem to tam házel, jak čůra. Co to bylo? Ježíš, oni jsou tady tyhle ty kundy. Počkej, jdem pro ty granáty. Fucking fuck. Au. Au. Pro ty granáty, já jdem do prdele. Au. Jesus fucking. To si myslím. Au! Au! Posral. Zlikviduj ty ostřelovače, jasný? Gordne, zlikviduj ty ostřelovače, jasný? Jeden je mimo, druhý zbývá, kámo. A je to. Ten druhý, viď? Ježiš. Detekována ztráta krve. Pohotovost. Uživatel je blízko smrti. Ne! Ne! Nic nebude. No, tři životy, ty vole. Kamo? Náš hrdina se opět vrací na scénu, co Gordne? To mít jako s tebou, nebo ho? Tak asi jo. Já mám tři životy, bráško, nemáš prosím tě aspoň energetickou tyčinku. Nebo kafe v prášku, prostě cokoliv, ty co by mě mohlo trošku nakopnout, protože já jsem fakt v prdeli. Si dostanu jednu ďahu, je po mně. Status civilní ochrany mi ještě dává omezená povolení. Neslyšel jsi teď kočku? Kočku? Ta věc mě pořád pronásleduje. Co? Jaká věc? Zemi! Jak to myslíš k zemi? Jsou životy? Jsou. Jdem tam. Aha. Proč k zemi, vole, co se dělo? Jsem jich neviděl. Pohle do pič. Jo, já vím. Au! Co? Co by to spadlo? Uni. Kakaj ty potvore! Jsi tak bárný mene? Pr
banka, muzeum nebo něco takového. Důležitý je, že teď je to Nexus bezpečnosti. Něco jako jejich spojení s městem 17. Proto jo, část města zás? Je to hlavní zdroj utrpení. A to hlavně kvůli tomu obřímu potlačovacímu zařízení. Díky! Díky kámo, konečně máme zase pořádný frajery. Já jsem podezření, že když tu písničku budu poslouchat furt dokola, tak mě začne srát, takže uvidíme. Že? Tak jdeme! Tak jdi. Jdi, nejdo to odemkne, ne? Pr to tady se nám nezačalo, tak uvidíme. Všechny konec, byli jsme odhaleni. Ne, můj vinou, brášku. Oni to tady docela bombí. Se musíme dostat do Nexusu. Do Nexu, myslíš? Jeden špatně vyslovující píčusy. Fucking fuck. What the fuck was that? No tady z dola ty věci neublížíš, Gordon. Musíme to jít vypnout zevnitř. Já vím, já se snažím dostat dovnitř a jak se mám asi dostat dovnitř, když? Macha! Ale tady prostě... To je jenom díra, kámo, tady nejdem dál, no nechápeš mě? Tak mi řekni kudy, vole, a já tam dám půjdu. Já to asi pamatuju z návodu, vole, prostě. Jsem to nějak čet předtím. A až uvidíte v troškách, vole, dřevěný trámy. Jo, ale to teda nevidím, kam. No. Várny jmeny, vole, tak proč mi rovnou neřekneš, kudy jdem? Já opravdu nevím. Ale no, vole. Nelze, nikam nelze. A, dveřce. Já super. Easy. A tu? Stihl jsem to, stihl jednou zabít. Sorry. Pojďte. Všichni za freeverem. Alright.
Což si fakt divný, mě to vlastně nevadí, abych se mohl budou kapul. A příště už to neudělám, až nebudu. Tak se s nimi vypořádej. Já se pak mrknu na bezpečnostní konzoli. Cože? Jak jako vypořádej? Co s tím mám asi dělat? Hoď tam granát, jestli nějaký máš, to by mělo stačit. Skvěle, teď otevřu ty dveře. Přicházet ze střechy. Oh. Jestli se chceme dostat přes tyhle štíty, tak musíme postupně zničit to mám teda ve nějaký běžičky nebo něco. Oh. Tak jdem. Já jsem zapomněl, granát. Tak to se nedal. Pečo. Budou přicházet ze střechy. Baby. Ale jo tak. Čau. Já nevím jak hoši. Vlastně, hele, Freeman, pojďte všichni, Freeman určitě ví, kde je levný pivo. Lehni. A někomu signalizovat, tam asi nebyl sám, čo? Tak je to kretén. Hele, hlavně nestopněte do toho lejzru, jo? Děkuju. A teď uhodí děvča! Ještě neuhneš? Idioti! Zatracený idioti, puštěte asi kretére! No tak tam všichni umřete, no, jak chcete. Tak se jděte tamhle, na tebe to prostě neplatí, co? Debile! Kurva! Přežil to někdo? Pojďte všichni! Přesně tak. Musíme zničit tři generátory. Tak začneme třeba tímhle. Jo, ta koule tady, ale je trošku nebezpečná vždycky, ne? Co? Ještě zbývají dva generátory. Přijde ti to safe barny? Tam se, protože mi to nepřijde safe. Bezpečnost má ve svých rukou střechu. Přesně tam teď míříme. Tak to jsme šikovní.
Zapte to! Počkáme na vás, tak tady, tak už to nevypnete. To je od vás hezký, no, ale... Jesus fucking Christ! Prosím, co jsi říkal? Že bych měl proběhnout tamhle. O bože! O bože! Okej. To se mi úplně nezdá jako dobrý postup teda tohle. Pak jdem tudy, no. A mě do toho nešlápnu. Pojďte ke mně, vole, idioti. No, jsou všichni mrtví. Bože, tady nic není! Já fakt musím tam tudy? Jaký to výprc? Vážně? Nezdávo. Jsme ještě nebyli, že? Ezos! Já jste zavřeli, ty prdi. To je sice krásný, ale... Co? Jesus fucking fuck. Oni se tam prořezávají, jo. A miny ti seru. Prostě to do nich napražím, jakmile to odevřu. No i když tu minu bych vzít mohl. Odevřete. Huuu! Huuu! Další prdí. Teď. Fucking fuck. Pojde. Bacha na to kovu, dole. Easy. Já vím, ale nevím, kudy tam. Co? Oh. Že to jde prostřed a mě ne. Co to je za oser? Či.
Já bych ti pomohl, kámo. Potřebuji hýlo. Padáme do piči. Teď kam ty vole? No. Tudy ne, vole. Může hodit? Budu dva. Kde je ten... Co jsme sem přišli, jo? Tady jsme vzali ty týpky, který jsou všichni mrtví. První generátor. Tohle to bylo. Tady jsou tady ta pičovina. Oh! Alright. To se asi dostaneme jak, ty vole? Nedobré. Nedobré, pán doktor. To je ten třetí generátor, ne? Ale... Já už vím. Ty se mnou hlavně nechoď, kámo. Vypnutý. Můžeš běžet Barney mene. Čau. Jdem dál. Macha. Brka. Skrtka. A je to. Generátor je vypnutý. Hey, povypne i počítač na střeše. Tak pojďme na střechu, Gorne. A nechceš jít první? Já nevím kudy. Aha. Děli to. Na střechu? Jsi si jistý, že na střechu se jde... ...přízený? Buď pohodě. Na střechu, Gordne. Musíme na střechu, Gordne. Za mnou. No jo, prosím tě, hele, nevidíš, co dělám? Sakra! Nevčeš to jdu? Tak pojďme na střechu, Gorne.
Na střechu, Gorne! Drž hubu! Pak už ale! Tak pojďme na střechu, Gorne! Pozor! Fuck. Tohle ovládá naši bránu. Počkej, otevři. Tak, dělej. Hotovo. Zůstanu tady a udržím to nějak otevře. Půjdem s vámi třeba. Jasně. Běž nahoru a aktivuj most. Potřebujeme, aby posily mohly projít jakýmkoliv směrem. Pokud přijdou další lidé... Odvírej dveře a nehudruj. Však se ještě uvidíme, Gorne. Máme rocket launcher. Ale no tak to je fér tohle. Dem. Já už nikoho nemám. Všichni zvládli umřít, už ale šikovný. A tam je tím. Čí, tady budu do nekonečna, jako tři draky tam máte, co bylo? Nedají kam dál. Aha. Ne, žádný aha, já prostě nevím kudy dál. Vidíte, vy kreténi.
fuck. Jste dostaneme ty vole? Víme tomu, že ho přeskočí na tu dýmsu. Což nejde. Nebo jsem levej. Znovu. To na píča. To už časně nejde no. Tak jak se dostaneme? Na druhou stranu, teď ti píčovi. O, oni už to odevřeli. Nový maso do mlinku. Boss fight. Change up. Rider. Help. Já poslou rakety počkám. Co je mi to platný? Okay. Yeah.